Přeju vám krásný týden. Už to tady sice bylo v psané formě, ale když už, tak to uděláme i takhle v té mluvené. Máme před sebou velikonoční týden. Hlavním tématem tohoto týdne by měla být trpělivost, chuť se učit, chuť nacházet východiska a sem tam si na to správné počkat. A tady bych řekla, že hodně toho správného a překvapivého nám přinese to období úplňku, čili zhruba ta polovina týdne. No a hlavně tento týden se nesnažte něco uspěchávat v realitě. Mohou nás napadat různé myšlenky, různé plány, ale nemám pocit úplně, že by bylo fajn rozhýbávat ty události kolem. Nechme si to ještě projít hlavou. V ovzduší trpělivosti a upřednostňování takové kvality, klidu, rozvahy a možná i novinek, které chceme, aby se v našem životě něco zlepšilo, tak proto udělám to a to a to. Ale ještě si to jenom rozmýšlím, ještě tak úplně nic dělat netřeba. Tak můžeme zažít to, že v průběhu toho týdne se přes nás převalí taková vlna, taková nějaká zásadní životní čára. Překročíme nějaký práh, něco se změní, doslova až zlomí. A za tou čárou tedy nebude úplně růžovo, protože nám může dojít i to, že takhle to teda je, ale ještě je třeba dost zabrat. Nebo uvidíme, že vysněného či vytouženého jsme dosáhli, nebo máme na dosah, ale musíme se dát znovu do práce, abychom to dokončili, nebo abychom začali nějakou druhou fázi. Není tady ten úspěch, nebo ta uvědomění tady nejsou proto, abychom si je užívali, ale abychom se od nich odrazili dál. Abychom si uvědomili, kolik práce je ještě před námi a že tu práci chceme vykonat. A že chceme žít nově. A jsme ochotní proto něco obětovat, věnovat tomu energii. Velmi rychle se mohou tento týden zvenčí realizovat různé náhlé nápady. Mohou k vám přicházet právě podněty pro tu vlnu toho uvědomění. Úspěch můžeme zaznamenat tam, kde potřebujeme něco risknout, kde potřebujeme dodělat resty, aby se uvolnil prostor pro něco nového. Tak snad jedině tady bych se přimluvila za to rychle to dodělat. Rychle to risknout, rychle dodělat resty, jen ať se uvolní místo pro něco nového. Uvolní se. A bude to příjemným překvapením, co nám tam přijde s tím koncem týdne. A zdá se, že tady už máme i víc energie, klidu, síly, času, že to všechno bude tak nějak volnější a přece jenom lepší. Ale z jiného úhlu pohledu můžeme tento týden také zpracovávat emoce loučení ve chvíli, kdy zjistíme, že v životě něco fakt nepotřebujeme. A to mi tady taky hodně šlo k tomu úplňku. A ten proces toho odloupnutí může být i velmi bolestivý, protože vidíme, že tak nějak masochisticky tlpíme na něčem, co nás neskutečně oslabuje. Pokud to tak je, pokud něco takového na sobě máme, tak to tento týden bude hodně svědět na těle. Hodně nás oslabovat, hodně se vracet v podobě úzkosti nebo strachu. No, je to proto, že je jednoduše čas se ke všemu přežitému, škodlivému otočit zády. On ten úplněk ve vahách je i o tom, že všechno, co nás vyvádí z té rovnováhy, bude víc vidět. A to proto, abychom to z těch mističek dali pryč. Chvílemi mi to přijde i jako takový týden, kdy se z jedné únavy převalíme do druhé. Přesto však něčím jiné a něčím úlevné a něčím trošku nabité energií. Takže je to nakonec i velmi pozitivní čas, který obecně klade důraz na klid, kvalitu, vnitřní hojnost, na příjemné pošťouchnutí kupředu, které by mělo být hlavně v těch tématech, kde se potřebujeme zlepšit. Možná to víme.
Možná to nevíme, možná nás to bude tento týden pošťuchovat někam a pořád nebudete vědět, co, proč. Ale zkusme se nad tím nepříjemným strkáním zamyslet tak, že tam třeba je ta cesta, proto nás to tam strká. Tlačí nás to do těch dveří, abychom je otevřeli a musí nás jenom napadnout ty dveře otevřít. Možná budeme překvapeni. Takže tohle by mě hodně zajímalo pak, jestli se vám něco takového děje, že se cítíte strkání do něčeho, do čeho se vám moc nechce, tak jestli přece jen tak trochu cítíte, že přece jen by tam mohla být ta šance. Tlačí nás to k tomu udělat prostě něco jinak. Vyjít ze zvyku, vyjít z trápení, ze zaběhnutých zlozvyků vyloženě. Oprášit kolena a udělat něco jinak. Zkusit něco jiného. Celkově tomu asi nasvědčuje i celá ta situace. A hlavně pak ten úplněk. Takže tohle jsou takový úkoly, tlaky, které tady budou především v polovině týdne od té středy, čtvrtek, pátek. Můžu říct jediné, že i drobný krok nějakým inovativním směrem, byť by to bylo třeba jenom změna myšlení nebo odstranění nějakého mentálního zlozvyku, se nám tento týden velmi vyplatí a přinese nám překvapivé výsledky. Takže to je malý, dobrý úkol na tento týden. Udělejte něco jinak. Je tak, jak se to podle vás má udělat. Podle vás opravdových udělat. Ne podle okolí, nebo podle toho, jak by se mělo. A rozhodně to bude milý, překvapivý vnitřní zážitek a pocit. Tak já vám přeju, ať tím týdnem projdete co nejlépe, nejšťastněji a nejzdravěji. Tak se mějte hezky.